Vážení kolegové, vážení hosté, dovolte mi, abych zahájil 11. zasedání zastupitelstva města Bohumína. Scházíme se po asi čtyřměsíční pauze, která byla způsobena koronavirovou krizí. V určitou dobu nebylo možné ani zastupitelstva konat a po tu dobu se nepočítaly lhůty, které jsou potřebné pro řádné intervaly v jednání zastupitelstev. Já pak řeknu ještě pár organizačních věcí. Dovolte mi, abych nejdřív probral ty nutné organizační záležitosti. Konstatuji, že z dnešního jednání se omlouval pan zastupitel Kuldánek a o něco později ohlásili příchod paní Babišová a paní Plačková. Konstatuji, že zastupitelstvo města je usnášeníschopné. Poprosím z řad zastupitelů o dva ověřovatele zápisu. Dva dobrovolníky, kteří by přišli posleze, paní Walterová a pan Kalous. Takže určuji ověřovateli paní Walterovou a pana Kalouse. Návrhovou komisi by dnes tvořili pan Čakváry, pan Socha a pan Kalous, kteří z hodou okolností teď sedí vedle sebe. A bude jim to přičteno k dobru, že to teď vezmou na sebe. Nechám o tomto návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Konstatuji, že návrh byl schválen. Zapisovatelkou bude paní Pavlína Ucháčová. Program jednání zastupitelstva jste obdrželi. Tážu se, zda k němu máte nějaké připomínky. Jestli ne, nechám o tomto programu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že program jednání zastupitelstva byl schválen. Ty slíbené organizační záležitosti, protože si v podstatě nikdo není nikdy jist, co platí nebo co bude platit v danou dobu, tak my jsme udělali organizačně taková opatření, abychom vždycky vynechali místo, snažili se dodržet ten cirka dvoumetrový odstup, proto se omlouvám některým z vás, že jsme vás přeřadili do druhé řady. Paní Ucháčová, když to tady ustavovala, tak dala přednost ženám, kteří jsou vpředu, a i radní museli sestoupit o stupínek. Tak doufám, že to nikomu nevadí. A protože teď skutečně neví, kdo kdy má nosit roušky, nemá nosit roušky, máme ty odstupy, které jsou požadované, tak si myslím, že je možné je při tom jednání potom, když jste na místě, sundat. A z pohledu mikrofonů, vy v první řadě je máte a vy v druhé řadě jsou tam přenosné mikrofony, které v rámci promořování byste si měli předat. A případně je možné přejít samozřejmě tady k mikrofonu. Sledoval jsem zasedání poslanecké sněmovny povětšinou už bez roušek, takže myslím si, že když my tady máme mnohem větší odstupy, tak ponechávám na každém z vás, jaký režim zvolí. Nyní ale první bod, a tady já si ještě roušku nechám, protože do mých rukou bude skládat slib strážník městské policie, pan Radek Bulava, kterého poprosím, aby předstoupil, a vás ostatní, abyste povstali. Slib strážníka městské policie Bohumín. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu čestným a uchazeným strážníkem městské policie Bohumín. Při plnění svých povinností se budu řídit ústavou a zákony České republiky a budu chránit práva občanů a veřejný pořádek. Své povinnosti budu vykonávat svědomitě, důsledně budu plnit příkazy a pokyny osob pověřených řízením městské policie Bohumín. Slibuji. Nyní máme před sebou
řadu bodů týkajících se finančních záležitostí, z nichž hned první dva nějakým způsobem reflektují i tu situaci, která nastala, zejména ten materiál číslo 2. Nyní ale tedy bod číslo 1, závěrečný účet města Bohumín za rok 2019, účetní závěrka města Bohumín za rok 2019. Poprosím vedoucí finančního odboru paní inženýrku Bončkovou. Taky s dovolením sundám roušku. Pane starosto, dámy a pánové, první materiál finančního odboru je závěrečný účet města za rok 2019. Příjmy rozpočtu byly plněny na 100,8%, výdaje na 92%, na účtech města zůstalo po finančním vypořádání 77 milionů korun. Rozpočtová kázeň byla dodržena, auditor skladal hospodaření města bez chyb a nedostatků. Na daních jsme obdrželi o 23 miliony více než v roce 2018. Na dalším obrázku vidíte potom rozpis jednotlivých daní. Dotace byly vyčerpány na daný účel. V materiále máte výdaje rozdělené podle jednotlivých druhů, dle odvětví, objemově největší investice. V rámci finančního vypořádání jsme odvedli do státního rozpočtu nevyčerpanou část dotace na volby do Evropského parlamentu ve výši 36 tisíc korun. Naopak požadujeme doplatek dotace na sociálně právní ochranu dětí a zde žádáme o 252 tisíce. Zadluženost města oproti roku 2018 mírně klesla. Stoupala hodnota majetku, a to o 37 milionů korun. Součástí materiálu máte ukazatele přepočtu na jednoho občana a taky srovnání s okolními městy. Pohledávky po splatnosti jsme měli ve výši 19 milionů korun, objemově největší byly pokuty a tam se jednalo o 13 milionů korun. Můžeme konstatovat, že obchodní společnosti stejně jako příspěvkové organizace skončily s kladným hospodářským výsledkem, rozdělení do fondu příspěvkových organizací už schválila Rada města. Děkuji. Děkuji. My jsme předběžné informace dostali už v únoru. Nyní tedy podrobnější materiál otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a budeme hlasovat o návrhu usnesení tak, jak je předložen. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Děkuji a teď k tomu druhému bodu, který ano. Je podstatnější. Další materiálem je hospodaření města za první čtyři měsíce roku 2020 a návrh na úpravu rozpočtu. Zde můžeme konstatovat, že byly příjmy plněny na 32% a výdaje na 23%. Na účtech města po dubnu zůstalo 115 milionů korun. Vzhledem k pandemii je podstatný vývoj daní. Vy už tady vidíte oproti materiálu vývoj daní v porovnání s květnem loňského roku, kde už máme pokles o 7 milionů 910. Běžné výdaje byly čerpány na 30% a investice na 7%. Tady samozřejmě záleží na tom, že investice se rozbíhají až v průběhu roku a fakturace ještě s určitým časovým zpožděním. Navrhované úpravy rozpočtu počítají se snížením 41 milionů korun s tím, že budeme mít rezervu 45 milionů 835 tisíc. V souvislosti s pandemií navrhujeme hlavně snížení daňových výnosů, a to o 60 milionů korun. Je to cca 20% očekávaných daňových výnosů na rozpočtovém určení daní. Dále snižujeme příjmy z nájemného a záloh na služby a taky příjmy kapitálové, a to z prodeje čísla popisného 164, kde dochází k bezúplatnému převodu Moravskoslezskému kraji. V oblasti dotací tam máme určitý nárůst. Ve výdajích musíme konstatovat, že teda odbory se snažily opravdu šetřit. Největší šetření samozřejmě je v investicích u odboru rozvoje a investic, a to hlavně na území Petra Cingla, které se celé převádí do příštího roku. V běžných výdajích k největším úspoře dochází u odboru školství, kdy se odkládá výměna oken základní školy Půdlo ve výši 2,3 milionu korun. V materiále máte všechny ty akce potom rozepsané v té tabulkové části a pod čarou, ta nezabarvená část ukazuje ty akce, které teda budeme převádět do příštího roku. Finanční výbor materiál projednal a doporučil ke schválení. Děkuji.
Děkuji za úvodní slovo. Tady si dovolím určitý komentář k té záležitosti. Průběžně jsem vás už o nějakých opatřeních informoval písemně, ale teď jaká je aktuální situace. Když v roce 2008 a následujících přišla ta finanční krize, tak město naše z roku na rok přišlo o 30 milionů korun a pak trvalo asi 6 let, než jsme se dostali na tu úroveň, která byla před tou krizí. Takže se to postupně vyrovnávalo o 30 méně, 25 méně a tak dále. Zhruba, když se to sečte, vychází to nějakých 110, 120 milionů korun, o které jsme v těch 6 letech přišli. Ta situace teď, když byl vyhlášen nouzový stav a bylo jasné, že po určitou dobu bude vypnutá celá ekonomika, bude to mít dopad na daně z přidané hodnoty, protože obrat žádný nebyl a dochází k poklesu a hlavně firmy nebudou mít zisky, takže nebudou platit daně, tak jsme ten první odhad udělali na 20% z rozpočtového určení daní, z těch sdílených daní, což ze 300 milionů je asi 60 milionů a na to jsme už počítali ty navrhované úpravy. Pravda, od té doby došlo ještě z úrovně vlády k několika dalším věcem, se kterými jsme tedy ani my nepočítali v té době. První to je, že byl přijat ten takzvaný kompenzační bonus, kdy všechny ty platby osobám samostatně vydělečným činným 25 tisíc a posledně 500 korun za den, což se ještě rozšířilo pak o ty členy SROček, že je vypláceno podle poměru, jak se vyplácí nebo dělí přínosy z daně ze závislé činnosti, kde podíl obce je největší, což je pro obce v sumě asi 10 miliard korun méně a u nás můžeme s dalším 20 milionovým výpadkem počítat. A teď nejposlednější změny byly ještě ta možnost zpětného uplatnění ztráty, čili budou mít firmy letos ztrátu a dokonce i když budou odhadovat ztrátu, tak si to započtou oproti již zaplaceným daním z předchozích 2 let a můžou dostat vrátku daně, tudíž pak bude k tomu dělení mezi obce, kraje a stát menší částka. No a dochází také k snižování některých sazeb daně z přidané hodnoty, což také bude znamenat nižší výnos a tudíž nižší náš podíl. Proto si myslíme, že těch odhadovaných 60 milionů korun je v rámci nějaké opatrnosti v tuto chvíli nezbytnost. A ten graf jenom za květen, v srovnání jeden měsíc s jedním měsícem je minus 36%, minus 7 milionů korun. Kdyby to takto bylo do konce roku, tak je to ještě vyšší ta ztráta. Musím říct, že se v této chvíli jedná na úrovni Senátu a posledně určitě i sněmovny o kompenzaci kompenzačního bonusu pro obce ve výši zhruba 1100 korun na občana, což by pro nás znamenalo 22 milionů korun, což by nám mohlo vykompenzovat to, co jsem teď říkal, co přišlo navíc. Ale to neznamená, že to nemusí být, že těch 60 původních plánovaných, že by bylo lepší. Jsou obce, které jsou na tom hůř. My, slyšeli jste, přebytek z loňského roku byl poměrně značný, my jsme měli v zásobníku peníze. Naše první reakce po únoru byla, připravujeme verzi rozpočtu, kdy zařadíme další investiční akce a bude fajn. Když dáme minus 60 milionů korun pryč, tak už nic nezařazujeme z toho zásobníku, ale v rámci nějaké jistoty jsme v podstatě škrtli jednu velkou akci, respektive ji odložili. A když jsme měli mezi těmi, které probíhají a které se připravovali na výběr, tak terminál, ten je dotovaný, bude vysokým poměrem dotovaný a je připravený k realizaci a vypisuje se soutěž. Potom to je akce, která již probíhá, to je na Panském a ta taky není tak velká. A pak máte Červenou kolonii, kde jsme již vystěhovali všechny nájemníky, teď dojde k demolici a není možné, aby tam ty domy zůstaly tak, to by nám je rozebrali. A Petra Cingra, tam je zelená louka, takže když odložíme, dejme tomu o rok, podle toho, jak budeme znát ten příjem, tak se asi nic nestane. Ale otázka je také, jaký bude zájem o parcely, jestli ta krize se nedotkne i hypoték a tak dále, to nevíme. Ale v každém případě, abyste věděli, není to jen tak jednoduché, protože tam máme také smlouvy s ČES o tom, že oni posílí elektřinu k určitému datu a že my budeme mít pak určitý odběr k té elektřiny,
A zrovna podobně to je zasmluvněno u Červené kolonie, kde jsme, máme smlouvu s Česteplárenskou, že nám napojí tu lokalitu na teplo. Takže není to jen tak jednoduchá záležitost, jak si někdo ve vládě představí, že prostě se škrtne jedna věc. Takže tolik ještě z mé strany na úvod, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Vy tady máte předloženy ty změny, které paní inženýrka Bončková tady popsala a budeme průběžně sledovat, v září budeme možná chytřejší, jak se to bude všechno vyvíjet. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Ještě možná jsem měl dodat, jak to postihlo nás a naše organizace. Město samotné mělo výdaje s pořízením těch některých prostředků a tak dále velmi umírněné, asi 10x menší než sousední Orlova. A je to samozřejmě i díky dobrovolníkům, díky tomu, že vláda dala krajům a kraje postoupili dál určité ochranné prostředky, zejména roušky. Dopady budou na naše organizace, když to vezmu takto, že K3 ta nedostane kompenzace žádné z hlediska mest, protože je příspěvkovou organizací. Na druhé straně nebudou se pořádat některé akce z důvodu počtu občanů, například městské slavnosti, které měly být teď v červnu, tam se zase něco ušetří, tohle přežijeme. Bohumínská nemocnice, tam potom asi poprosím pana doktora Němečka, aby, jak budeme u toho bodu, informace zastupitelů řekl aktuální situaci. Samozřejmě dopad, když nám nařídili zavřít v podstatě tu běžnou činnost na určité období, tam je, ale zrovna tento týden budeme projednávat v Senátu zákon, který má změnit nebo zmocnit ministerstvo k úpravě úhradové vyhlášce, která by měla kompenzovat určitým způsobem ty ztráty zdravotnických zařízení. No a tak asi největší škody budou na Bosporu, který měl nařízeno od hotelu přes všechny ostatní služby, každou tu službu po jinou délku uzavřeno, když tam jsou měsíční tržby zhruba 2 miliony korun, tak to nám samozřejmě ani ten program antivirus, který nějaké dotace nám zde dá, tak nenahradí, ale zatím jsme to zvládli změnou v keši, změnou těch záloh, které tam platíme a uvidíme, jak si s tím do konce roku poradíme a určitě to zvládneme. Jo, to nebude věc, která by náš rozpočet položila. Tak ještě tolik, protože i ve finančním výboru byly ty dotazy, jak to asi bude mít na některé organizace dopad. Pokračuje tedy diskuze, do které jsem se sám tak trošku přihlásil, pana magistr Mariška. Snad jsem to zvládnul, jo. Chtěl jsem se jenom zeptat tady u jedné položky, protože určitě chápu, že počkají chodníky, počkají parkoviště, opravy komunikací. V této době jsou určitě důležitější věci. Nemilá je ta příprava území Petra Cingra, která se odkládá, protože měl jsem jako řadu dotazů, protože lidé už se tam chystali, a kdy už bude licitace, kdy už budou licitovat, kdy už budou pozemky volné, protože pokračuje ten zájem o to stavěcí rodinné domky v Bohumíně. Ale zase chápu, že těch 40 milionů prostě potřebujeme někde ušetřit tady při těch 10 milionových vypadcích příjmů. Jediná položka, o které bych se jenom potřeboval zeptat, ať mám čisté svědomí, je odložení evakuačního výtahu v Cesmíně, to 7 milionů korun. Předpokládám, že to není jako jediný výtah evakuační, jak kdyby se tam něco stalo, takže ti obyvatelé přijdou o možnost se evakuovat výtahem. Jenom bych se chtěl ujistit, že je tam nějaká alternativa, bude se nějaký starý výtah, který dosluhuje, nebo jak je to vymyšleno, aby tam nedošlo k nějakému ohrožení zdraví nebo nedej bože života. Děkuju. Ano, děkuju. Dovolím si hned odpovědět.
My jsme samozřejmě dali pokyny k tomu, abychom co nejvíce šetřili provozní běžné výdaje, ale na těch se dá ušetřit řádově odbor po odboru nějaké 100 tisíce korun. A naopak jsme nechtěli pozastavit všechny plánované akce na letošní rok, takové ty drobnější, včetně oprav chodníků, cest, těch drobných investic, ať to běží, konec konců je třeba asi, aby i firmy měly zakázky. Proto ta Petra Cingra je, řekněme, jediná z těch větších odložených. Evakuační výtah je odloženo jeho nastartování té akce po dohodě s organizací, která měla potíže i v té době koronaviru a zvládla to Centrum sociální služeb perfektně. Tam probíhala i jiná stavební činnost, která musela být po určitou dobu přerušena, aby se tam dělníci nepotkávali s těmi lidmi. To byla ta úprava toho podkroví a šaten. A předpokládáme tedy, že tu akci v závěru roku zahájíme a financování bude pokračovat v příštím roce. A výtah tam samozřejmě je, ale je už starší dosluhující, proto jsme plánovali jeho obnovu. Tak prosím, další dotazy či připomínky. Není-li tomu tak, tak uzavírám rozpravu a budeme hlasovat o návrhu usnesení tak, jak byly předloženy. Kdo je pro, prosím, nech zvihne ruku. Děkuju. Opět konstatuji, že pokud jsem se nepřehledl, byl návrh schválen hlasy všech přítomných zastupitelů a já vám za to děkuju a budeme vás průběžně informovat o vývoji a jakmile to bude trošku možné, budeme navrhovat další úpravy a já pevně věřím, že to bude k lepšímu. Můžeme k dalším bodům. Ano, dalším materiálem jsou dary poskytnuté městu a příspěvkovým organizacím. V roce 2019 obdrželo město dary ve výši 1 123 308 korun 20 haléřů a příspěvkové organizace ve výši 490 141 korun 85 haléřů. Materiálem máte rozpis těchto darů s rozdělením na finanční a nefinanční. Děkuji. Děkuji. Táží se, zase někdo hlásí do diskuze k tomuto bodu. Není tomu tak, tento materiál, tedy bez hlasování, bereme na vědomí. Materiál 4, obecně závazná vyhláška číslo 2 z roku 2020, kterou se mění, obecně závazná vyhláška číslo 3 z roku 2019 o místním poplatku ze psů. Víceméně se jedná o formalitu. V loňském roce jste schvalovali tu původní obecně závaznou vyhlášku, která byla předjednána s ministerstvem vnitra a byla shledána správnou. Po jejím schválení jsme v rámci legislativního procesu ji museli opět odeslat ministerstvu vnitra, kde bylo konstatováno, že máme v článku 7 uvedeno, že je poplatník povinen osvobození a úlevy prokázat, což bylo zjištěno, že je v rozporu se zákonem a máme to změnit na slovo ohlásit. Tak, kdybyste věděli, jaké doporučení a návrhy nám z ministerstev chodili v době krize, tak bychom se nad tím tolik nepozastavovali. Dostal to na stůl jiný úředník, ten má jiný názor než ten předchozí. My se snažíme vyhovět. Pejsku se to nedotkne, jejich vlastníků také ne. Nikdo se nehlásí do rozpravy, budeme tedy o návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen. Výroční zprávy obchodních společností za rok 2019. Tak lze konstatovat, že výroční zprávy že všechny obchodní společnosti měly kladný hospodářský výsledek. Bohumínský městský servis ve výši 578 tisíc, tyto prostředky budou převedeny do sociálního fondu. Bospor ve výši 144 tisíc, budou poukázány na nerozdělený zisk minulých let. A Bohumínská městská nemocnice ve výši 155 tisíc použije na uhradu ztráty minulých let. Co k tomu víc dodat? Děkuji. Dostali jsme výroční zprávy, kde je všechno popsáno, takže otevírám rozpravu. Ředitelé společnosti jsou přítomní, takže mohou zodpovědět i vaše dotazy. Nejsou žádné dotazy, budeme tedy
nebudeme hlasovat, protože my je bereme na, ano, vědomí. A já jenom konstatuji, že rada samozřejmě počkala až na projednání v zastupitelstvu a po jednání zastupitelstva se budou konat valné hromady všech společností s přítomností řediteli a budeme schvalovat roční účetní závěrky, návrhy na rozdělení zisku a všechny další potřebné náležitosti. Takže to jsme vzali na vědomí a můžeme k bodu 6. Ano, poslední materiál finančního odboru je závěrečný účet Svazu měst a obcí okresu Karvina, které zastupitelstvo také bere na vědomí. Zde můžeme konstatovat, že svaz hospodařil s příjmy ve výši 1 494 000 a výdaje ve výši 1 201 000. Při přezkoumání nebyly nalezeny chyby a nedostatky. Děkuji. Opět zákon ukládá, aby všechny obce svazku vzali na vědomí to hospodaření. Jsou k tomu nějaké dotazy? Nejsou, takže bereme na vědomí a tím plníme svou zákonnou povinnost. Děkuji vám. Blahopřeji k tak rychlému projednání tak důležitých materiálů paní vedoucí. A teď jsme u materiálu číslo 7. Dotace z rozpočtu města neziskovým zájmovým organizacím na sportovní činnost v roce 2020. Ale to je... Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, pane starosto. Dovolte mi, abych předložila tradiční materiál odboru školství, a to je dotace sportovním subjektům. Na kulturu a na zájmovou činnost jsme rozdělili dotace již na únorovém zastupitelstvu a nyní předkládáme sportovní subjekty. Tabulka číslo 1 je přehled všech 33 spolků sportovního charakteru. Je tam celkem sdruženo 3234 sportovců, z toho 34% jsou výkonnostní sportovci a odbor školství ve spolupráci s příslušnými komisemi doporučuje u dotací na činnost zachovat částky na člena v loňské výši, to znamená výkonnostní sportovec mládežník 3000 korun, dospělý sportovec nad 20 let 1200 korun, stejně tak i trenér a u rekreačních sportovců je to do 18 let částka 500 korun na člena, dospělí rekreačně sportující 150 korun a takzvaně nesportující, ale přispívající člen, ten čestný člen 100 korun. Tabulka číslo 1, jak už jsem řekla, vám slouží k tomu, abyste viděli přehled členských základen jednotlivých 33 spolků a v tabulce číslo 2 navrhujeme k dotacím celkovou částku zhruba 3,3 miliony korun. Kromě těchto dotací na činnost ještě vždycky předkládáme i takzvané dotace, které jsou komisí navrženy těm subjektům, které by měly za tu částku podpořit svůj výkonnostní růst a reprezentaci města. Letos je to celkem 9 subjektů a ta tabulka číslo 3 v souhrnu je to částka 225 tisíc právě těm 9 subjektům na reprezentaci a výkonnostní růst. Děkuji. Z návrhu je patrné, že své rozpočtové potíže neposíláme dál do dalších subjektů a nedržíme se tak doporučení ředitele financování územních rozpočtů na ministerstvu financí, který v moderní obci číslo 5 napsal, že obce by měly omezit provozní dotace na sport do škol, školek a knihoven. Nic z toho nečiníme. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí do rozpravy. Doufám, že hlasováním ukážeme, že to znamená shodu, že takto chceme postupovat. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl podpořen hlasy všech přítomných zastupitelů. Já moc děkuji za všechny sportovce. Ano, všichni, kteří jsme v nějaké sportovní jednotě, tak za všechny sděluju, že jsme možná v nějakém drobném střetu, ale tady jsme hlasovali o celém systému. Děkuji, paní vedoucí. A teď máme podobný materiál týkající se rozdělení dotací v sociální oblasti. Poprosím vedoucího sociálního odboru pana Ucháče. Vážené zastupitelstvo, dámy, pánové, předkládám vám materiál s návrhem na poskytnutí dotací v sociální oblasti. Materiál je rozdělen do dvou částí.
První část se týká dotací na registrované sociální služby, které jsou poskytované na území našeho města. A druhá část je věnována individuálním dotacím, zejména na celoroční činnost místních spolků. Tady v této tabulce vidíte, že bylo podáno, nebo nevidíte, protože bylo podáno celkem 14 žádostí o individuální dotace a všechny žádosti posuzovala sociální komise, která měla informace o činnostech žadatelů, o jejich rozpočtech a dalších skutečnostech. A zastupitelstvu města jsou v tomto materiálu předloženy návrhy na poskytnutí dotace 8 subjektům, a to těm, jejichž požadavek buď převyšoval částku 50 tisíc, anebo návrh na poskytnutí dotace převyšuje částku 20 tisíc. Tabulka teda znázorňuje výše dotace poskytnuté v roce 2019, požadavek na rok 2020 a návrh sociální komise na dotaci v roce 2020. Prosím o další stránku. Co se týká dotací na poskytování sociálních služeb, tak hodnocení žádosti podléhalo podmínkám vyhlášeného programu, který jste schválili v prosinci loňského roku. Bylo podáno celkem 5 žádostí o dotaci, z toho jedna žádost byla podána neoprávněným žadatelem a byla v souladu s podmínkami programu z dalšího hodnocení vyřazena. A je tedy předložen návrh na neposkytnutí dotace, jedná se o subjekt Krizové centrum Ostrava, zapsaný spolek. Při stanovení návrhu výše dotací bylo postupováno tedy v souladu s programem. Na základě stanovených kritérií byly vypočteny a přiděleny body jednotlivým žadatelům, ale výše dotace byla limitována jednak požadavkem, který byl předložen v žádostech, a také tím, že maximální dotace mohla být ve výši 110% dotace loňské. V souladu s programem bylo u 4 služeb, ty dotace byly individuálně navýšeny tak, aby byly splněny podmínky pro změny parametrů v krajské základní síti sociálních služeb. A protože došlo po rozdělení k zůstatku finančních prostředků, tak dotační komise rozhodla rozdělit pro ty žadatele, kde vypočtená dotace byla nižší než dotace v loňském roce, tak alespoň to navýšit na tu loňskou výši. Tady se jedná o služby raná péče střediska Salome a nízkoprahového zařízení Bunker. V rámci programu byly tedy podpořeny služby jako v roce 2019, vyjma odlehčovací služby Salome, protože tato služba k poslednímu dni v loňského roku zanikla z důvodu zaniku potřebnosti, a nově se oproti loňskému roku do programu dostaly 2 služby, a to nízkoprahové denní centrum pro osoby bez přístřeší. Tato služba je v Bohumíně poskytována dlouhodobě, ale byla financována z jiných zdrojů prostřednictvím individuálního projektu kraje, a toto skončilo, tím pádem jsme to museli zařadit a podpořit. A druhá služba je odlehčovací služba Charity, která ale byla podpořena i v loňském roce, ale ne z programu, ale formou individuální dotace. Komise ve finále navrhuje rozdělit na podporu poskytování registrovaných sociálních služeb částku ve výši 2 902 200 korun. A nevyčerpaný objem finančních prostředků činí 57 800. Ještě prosím další stránku. Těch 14 služeb, o kterých dneska rozhodujete, tak celkové náklady na těch 14 služeb v roce 2019 byly skoro 41 milionů korun. Státní dotace činily 51%, něco přes 20 milionů, a dotace města Bohumína, včetně nefinanční podpory, to jsou slevy na nájmu, činily 2 930 000. A protože to trošičku zkresluje, tak když se z toho dala pryč služba, kterou poskytuje Domov jistoty, což je příspěvková organizace kraje a poskytuje službu domova pro seniory, tak ty celkové náklady na 13 služeb je 25 milionů, státní dotace skoro 16 a dotace města necelé 3, to znamená 11%. Prosím o další stránku. Pro srovnání, sociální služby, které poskytuje naše příspěvková organizace, měly v roce 2019 náklady taky přes 40 milionů. Státní dotace byly 16,5, což je nějakých 40%, a dotace města jako příspěvek zřizovatele činil 6 milionů 700 korun.
A potom máme v Bohumíně ještě další služby, které v loňském roce byly podpořeny z rozpočtu města minimálně. Nicméně i tak ty jejich náklady činí 24 milionů. Ta naše podpora byla jenom 0,7%. Jsou to vesměs služby, které poskytuje Moravskoslezský kraj v domově jistoty, jako je chráněné bydlení nebo domov se zvláštním režimem. A ty naše dotace tam jsou tím pádem nízké. A ještě poslední stránku. Celkově tedy v roce 2019 náklady na sociální služby, které jsou poskytované na území města, včetně teda našeho centra, je více jak 105 milionů korun. Státní dotace činí 48% a dotace města Bohumín 9%. Tak to je za mě vše. Děkuji. Děkuji jednak za ten materiál týkající se dotací, tak i za tohle shrnutí, protože jsme to projednávali na radě a tohle jsou v podstatě velmi zajímavá čísla. Dá se z toho konstatovat, že jak díky Moravskoslezskému kraji, tak díky městu a díky těm poskytovatelům, tak o většinu těch služeb Bohumíně je velmi dobře postaráno. Kde cítíme do budoucna potřebu se zlepšit, to je zvýšení kapacity těch domovů pro seniory. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a budeme hlasovat o návrhu usnesení, tak jak jej sociální odbor po projednání v komisi předložil. Kdo je pro, prosím, nech zvihne ruku. Děkuji. Neviděl jsem žádnou ruku dole, takže návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů a já děkuji vám, odboru i komisi. Děkuji. Tak a teď jsme u materiálu číslo 9, návrh na pořízení změny územního plánu Bohumína. Poprosím pana inženýra Třaskoše za odbor rozvoje a investic, aby nás seznámil s těmi jednotlivými požadavky, které v mezidobí přišly. Dobrý den, dámy a pánové, předkládám vám materiál, už takový tradiční materiál, který se týká požadavku nebo návrhu na změny územního plánu. Dovolím si nejprve trochu historie. Městský úřad Bohumín, odbor rozvoje investic, plní funkci pořizovatele územně plánovací dokumentace pro město Bohumín. Územní plán byl vydán již v roce 2014 s tím, že jednou za 4 roky nejpozději musíme předkládat zastupitelstvu zprávu o uplatňování územního plánu, což se událo v roce 2018 a v rámci této zprávy zastupitelstvo rozhodlo zároveň o pořízení první změny územního plánu. Předmětem té změny je přibližně 70 požadavků vlastníků nemovitostí na provedení změn v území. Tato změna se v současné době projednává. Původně jsme očekávali, že už v červnu budeme vám předkládat výsledek projednávání, nicméně museli jsme projednávání odložit s ohledem na přijatá hygienická opatření. Vlastníci nemovitostí mohou podávat neustále návrhy na změnu územního plánu a my dvakrát ročně jdeme s nimi do zastupitelstva města. Nově předložené návrhy logicky už nemohou být zapracovány do probíhající změny územního plánu a s obdobnými požadavky jsme zde již byli dvakrát. Jednou to bylo loni v dubnu, kdy jsme předložili celkem 11 návrhů, z toho pouze jeden zastupitelstvo doporučilo projednat v rámci následné změny územního plánu. Po druhé jsme zde byli v listopadu s dalšími 10 návrhy, kdy 5 z těchto návrhů opět bude projednáváno v rámci následné změny územního plánu. Od předchozího rozhodnutí zastupitelstva jsme obdrželi dalších 10 návrhů, které máte rovněž v příloze materiálu. Předmětem jsou především požadavky na vymezení ploch pro výstavbu nových rodinných domů, po případě zahrad u rodinných domů nebo pro podnikání. Návrhy jsme projednali v Komisi pro územní rozvoj a dopravu a ve 3 případech bylo stanovisko komise odlišné od stanovisko nás jakožto pořizovatele. Návrh usnesení je předložen dle stanoviska pořizovatele
a pokud zastupitelstvo rozhodne, které požadavky mají být projednávány do další změny územního plánu, tak my je budeme dále zhromažďovat a potom teprve předložíme s těmi, které už v minulosti prošly k rozhodnutí o pořízení další změny územního plánu, a za druhé zastupitelstvo rozhodne, o které návrhy se nemají zapracovat do změny územního plánu. Nyní už nastoupí prezentace, abych vás podrobněji seznámil s těmi jednotlivými návrhy. Zde vidíte vždycky lokalizaci té změny, kde se pohybujeme. Jsme na ulici Šunichlské v Šunichlu. Je to požadavek na vymezení zahrady u rodinného domu. Tady máte modře vysvíceno vždy tu parcelu příslušnou na podkladě leteckého snímku a zde máte podsvícení na podkladě platného územního plánu. V materiálu máte červeně anebo zeleně označené jednotlivé požadavky. V tomto případě se jedná o požadavek, který je označen zeleně. To znamená, že doporučujeme prověřit a rovněž Komise pro územní rozvoj a dopravu doporučuje prověřit tento návrh v rámci další změny územního plánu. Dalším požadavkem je v Nové Vsi ulice Uborku, nebo ještě ve Skřečoni, jak bych neurazil Skřečoňáky, takže to ještě není úplně nová věc. Je to požadavek na rozšíření plochy u rodinného domu. Část pozemku je dnes podle platného územního plánu určena k výstavbě a vlastník chce mít možnost oplotit i zbývající část parcely po výstavbě rodinného domu. Doporučujeme a rovněž Komise doporučuje prověřit tento návrh v rámci změny územního plánu. Dalším z těch návrhů je návrh, který vám tady předkládáme již po třetí. V tomto případě ten návrh má dvě části, protože navrhovatel nejdříve požádal o vymezení plochy pro zvířecí hřbitov a pak podal ještě druhý návrh na vymezení plochy pro zahradu. Z předchozích usnesení zastupitelstva plyne, že tento návrh byl dvakrát zamítnut. Doporučujeme zamítnout a tady je první odlišné stanovisko Komise, která doporučuje tento návrh prověřit. Další požadavek je ve Skřečoni na ulici Uvozní. Je to požadavek nebo návrh na vymezení plochy pro bydlení, to na pro výstavbu rodinného domu. Doporučujeme tento návrh prověřit, rovněž Komise doporučuje v rámci změny prověřit. Další návrh je situovan v Pudlově na ulici Dukelské. K tomu je to opět požadavek na vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu. Tady si dovolím komentář v tom duchu, že se jedná stále o záplavové území a v záplavovém území nemůžeme vymezovat nové plochy pro výstavbu rodinných domů. To znamená, doporučujeme zamítnout a rovněž Komise doporučuje zamítnout tento návrh. Další z návrhů je v Záblatí, je to taková lokalita, kde ten pozemek je za ulici Rychvalskou, je taková druhá řada bezejmenná ulička. Je to požadavek nebo návrh na vymezení plochy zahrady u rodinného domu, který se v současné době staví. V tomto případě doporučujeme zamítnout s ohledem také na ochranné pásmo vodního zdroje Baginec. Komise se tady od nás odlišuje, to znamená, že doporučuje prověřit tento návrh. Další návrh je opět v Pudlově. Požadavek na vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu a tak, jak jsem to zmínil před chvílí, v Pudlově nemůžeme vymezovat nové plochy, proto doporučujeme zamítnout. Rovněž Komise doporučila tento návrh zamítnout. Další z návrhů je v Nové Vsi opět návrh na vymezení plochy pro výstavbu nového rodinného domu. S ohledem na blízkost koridoru budoucí vysokorychlostní tratě doporučujeme zamítnout, rovněž Komise doporučila zamítnout tento návrh.
Další z návrhů na vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu máme v Šunichlu, kousek od Kališova jezera. Doporučujeme tento návrh zamítnout z toho důvodu, že je to pozemek, který nemá zajištěný bezproblémový přístup. Komise zaujala opačné stanovisko, doporučuje prověřit. Poslední z těch návrhů je návrh na vymezení plochy pro podnikání. Opět i tento návrh jsme vám předkládali již dvakrát. Zde vidíte na podkladě leteckého snímku také to, že v rámci změny číslo 1 již vymezujeme část toho pole pro podnikání. Je tady návrh na rozšíření, to je ta modrá část. Doporučujeme v souladu s tím, že už dvakrát zastupitelstvo rozhodlo o zamítnutí, doporučuje opět zamítnout a komise rovněž doporučuje zamítnout tento návrh. To je ode mě zatím vše. Děkuji za perfektní úvodní informaci, kdy to probíráme podrobně po jednotlivých požadavcích. Otevírám tedy k tomu rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí. Budeme tedy hlasovat o návrhu tak, jak je předložen, který obsahuje stanovisko pořizovatele. Tak. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Opět konstatuji, že návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Také děkuji. Děkuji. A teď máme materiál 10. Zařazení území města Bohumína do územní působnosti místní akční skupiny Bohumínsko. Dobrý den, dámy a pánové. Materiál číslo 10 se týká místní akční skupiny Bohumínsko. Místní akční skupina Bohumínsko působí na území 7 obcí od roku 2012. Týká se obcí Bohumína, Dolní Lutyně, Rychvaldu, Petřvaldu, Dětmarovic, Doubravy a Petrovic u Karviné. A prostřednictvím této místní akční skupiny v programovém období v letech 2014 až 2020 přišlo do regionu finance v celkovém objemu zhruba 131 milionů korun. Z nich 53 milionů korun se týkaly přímo území Bohumína a byly teda podpořeny subjekty na území města. Vy máte přílohu materiálu, kde jsou podrobně tyto projekty rozepsány. Nyní teda se připravuje další programovací období, které bude v letech 2021 až 2027 a místní akční skupina připravuje novou strategii komunitně vedeného místního rozvoje, pro kterou je nutné, aby opět bylo schváleno zařazení území města Bohumína do této strategie. Takže proto, abychom mohli čerpat v dalším období opět takto úspěšně finance z operačních programů, je potřeba, abyste schválili zařazení území Bohumína do této místní akční skupiny nebo do té strategie komunitně vedeného místního rozvoje. Děkuji. My jsme tam, chceme tam být i nadále, ale je nové období, musíme to schválit znovu. Je vidět, že ta místní akční skupina přinesla poměrně velké peníze nám, našim organizacím, tady občanským sdružením. Nikdo se nehlásí do rozpravy, budeme tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, schváleno všemi hlasy. A nyní máme dva materiály týkající se kotlíkových dotací, kdy musíme schválit naši spolupráci s Moravskoslezským krajem. Mělo to být už v dubnu, zastupitelstvo se nemohlo konat, kraj souhlasil s odloženým projednáváním a pan vedoucí má slovo. Vážené dámy a pánové, dovolte, abych vás trošičku přiblížil k těmto dvěma materiálům. Oba dva se týkají kotlíkových dotací. První materiál číslo 11 se týká druhé výzvy kotlíkových dotací. Zde jsme už trošičku pokročili. Předkládám vyúčtování dalších 15 žadatelů ve výši 111 302 korun. Možná trošku z té historie, tak celkem bylo schváleno 129 žádostí v této druhé výzvě.
S těmi 15 žadateli už to bude 96 úspěšných žadatelů, kteří postavili a vyúčtovali svoje výměny kotlíku z této druhé výzvy. Zbývá nám tam ještě 33 žadatelů, kteří by měli být dále v tom programu. Byli schváleni a nemají ještě podané vyúčtování. Takže teď dávám ke schválení seznam 15 žadatelů ve výši 111 302 korun. Ano, děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Materiál je jasný, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, schváleno. A 12. Další materiál se týká třetí výzvy kotlíkových dotací. Ta je teprve v začátku. Máme schváleno, máme informaci o schválení asi 153 žadatelů z Bohumína. Toto vyúčtování se týká prvních 19 žadatelů ve výši 142 500 korun. Na každého žadatele město zastupitelstvo schválilo jednotnou částku 7,5 tisíce. Takže. Děkuju. Opět otevírám rozpravu. Uzavírám ji a budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji všichni přítomní. A dá se říct, že ty programy kotlíkových dotací jsou velmi úspěšné v našem kraji. Děkuji, děkuji panu vedoucímu. Děkuji. A teď máme soubor materiálu majetkového odboru. To nespletl majetkový a správa domů. Takže pan magistr Přeček. Dobrý den, dámy a pánové, vážené zastupitelstvo, pane starosto. Dovolte mi, abych předložil materiály majetkového odboru označené číslem 13 až 17. První materiál označený číslem 13 se týká darování pozemků, respektive darování ideálních podílů na pozemcích do majetku města. Jedná se o tři pozemky pod komunikací v okolitě ulice Uvozní, a to od paní Lenky Petrové a pana Tomáše Krula. Jde o nabytí ideální poloviny a ideální čtvrtiny podílu na pozemcích od vlastníků uvedených v usnesení, s tím, že na pozemcích byl proveden výmaz zastavního práva. Část pozemků v té lokalitě už byla převedena do majetku města. My tímto převodem spoluvlastnických podílů získáme u jednoho pozemku celý pozemek do majetku, v druhém případě získáme ke dvěma pozemkům spoluvlastnictví k polovinám pozemků. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Ano, děkuji. Táži se, zda jsou k tomuto nějaké dotazy či připomínky. Není tomu tak, budeme tedy hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuju, všichni zastupitelé vyjádřili souhlas a prosím o poděkování za darování těchto pozemků. Ano. Materiál 14. Materiál 14. Navrhuji projednat směnu části pozemku v lokalitě ulice Jateční v Novém Bohumíně. Je to lokalita za parkovištěm na ulici Jateční. Jde o směnu s manželi Novákovými, kdy v roce 2018 jim byla prodána část pozemku za parkovištěm pro realizaci záměru stavby veterinární kliniky. Při projektové přípravě záměru bylo zjištěno, že na části opřeváděného pozemku je dálkový sdělovací kabel, že vzhledem k prostorovým požadavkům na umístění jejich záměru je nutné celý záměr posunout jižním směrem na pozemek města. Směna je navržena takzvaně metry čtvereční za metry čtvereční, to znamená bez doplatku. Každá smluvní strana uhradí polovinu nákladů spojených s převodem. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Děkuji za informaci. Pro nás toho plyne do budoucna jedno poučení, lépe informovat kupujícího o těch kabelech,
a to je výhodné řešení pro asi i hlavně je, protože jinak by museli platit přeložku toho kabelu, což by bylo mnohem drahší, než tady udělat tu směnu, která nám nevadí, takže vycházíme jim v tomto vstříc. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, nechám tedy hlasovat o návrhu. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Návrh byl schválen hlasy všech přítomných. Pokud bych někoho přehledl, tak na mě křičte. Teď v těch dvou řadách je to trošku méně přehledné, než to bylo předtím. Materiál 15, prodej pozemků. Materiál 15 se skládá ze dvou bodů. Bod číslo 1 navrhujeme vypustit z projednávání, a to z důvodu odstoupení od záměru koupě pozemku v lokalitě ulice Zborovská, kdy zájemce o pozemky pro výstavbu individuálního bydlení nám minulý týden oznámil, že odstupuje od koupě pozemku. A své rozhodnutí zdůvodnil současnou nejistou situací. Co se týká bod 2 je změna usnesení, která se týká možnosti povolení rozložení kupní ceny do 10 splátek, a tu u prodeje zaploceného pozemku ve Starém Bohumíně, ulice Uvalu. Tento prodej byl schválen v zastupitelstvu v únoru tohoto roku. Kupující žádá o splátkový kalendář. Schválená kupní cena v únoru byla 46 tisíc a návrh na rozdělení kupní ceny je do 10 splátek. Majetková komise doporučuje ke schválení. Děkuji. Ten první bod, to odstoupení, je bez sankcí, protože to oznámil před jednáním rady města. A dá se říct, že je to první dopad koronavirové krize, protože v dubnu bychom to schválili prvnímu z dvou uchazečů, pak odstoupil první, chtěli jsme navrhnout druhému a mezi tím odstoupil i on. Takže nám nezbývá nic jiného, než tento bod neprojednat samozřejmě. Otevírám tedy rozpravu k tomu bodu druhému. Nikdo se nehlásí, je doporučeno vyhovět splátkám. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, opět všichni přítomní. Materiál 16, výkup pozemků. Tak, materiál 16 se skládá ze tří bodů. K bodu 1. Jedná se o výkup pozemků v katastru Pudlova, a to od města Ostravy za účelem realizace stavby cyklostezky Pudlov Antošovická lávka. Jde celkem o tři pozemky. Kupní cena je stanovena znaleckým posudkem na 33 tisíc korun plus DPH. Tímto výkupem budeme mít vyřešen vztah ke všem nutným pozemkům pro realizaci tohoto záměru. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Bod číslo 2. Zde navrhuji projednat výkup pozemku pod bunkrem na trati, a to od správy železnic. Je to za účelem sjednocení vlastníka pozemku a stavby. Město oba objekty pevnostního opevnění převedlo do vlastnictví v roce 2006, částečně tedy i z pozemky pod objekty. Dva pozemky ale zůstaly ve vlastnictví tehdejší SŽDC, Správa železniční dopravní cesty. Se Správou železniční dopravní cesty vlastně jednáme o převodu od roku 2007, s tím, že nyní máme na tyto dva pozemky nájemní smlouvu. Kupní cena stanovená znaleckým posudkem je 48 tisíc korun plus náklady spojené s převodem. S prodejem jsou ještě spojeny i technické podmínky, spíš se jedná o nějaká doporučení, jsou uvedené v předloženém materiálu. Jde zejména o prohlášení, že nebudeme požadovat náhradu za případné ekologické škody na pozemku. Po deklarování tady v zastupitelstvu města bude následovat další projednání převodu ve správní radě správy železnic, poté na ministerstvu dopravy a následně na vládě České republiky. Tak. Dále k bodu 3. Bod 3 se jedná o doplnění usnesení o výkupu zbytkových částí pozemku o podmínku výhrady zpětné koupě.
Zastupitelstvo v říjnu minulého roku schválilo vykoupit zbytkové pozemky, které vzniknou po dostavbě protipovodňové hráze v Pudlově od pana Šatery. Byla schválena kupní cena za tyto pozemky 32 000 korun. Pozemek, ten zbytkový, vznikne oddělením po majetkovém vypořádání s povodím Odry, s tím, že pan Šatera požaduje stejné podmínky, které budou uvedeny v kupní smlouvě s povodím Odry. Jde tedy o doplnění do smlouvy o takzvanou výhradu zpětné koupě, pokud do 4 let od podpisu kupní smlouvy nezačne stavba protipovodňových opatření v Pudlově. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Děkuji. My jsme o těchto materiálech poměrně dlouze diskutovali v Radě města. Já tlumočím poděkování Slezské Ostravě sektoru, je dobrá spolupráce, jak tady, tak u některých dalších ještě pozemcích, kde my máme něco jejich, oni mají něco našeho a do budoucna o nich budeme jednat. Vyhověli nám i v nájmu prostor pod těmi ve Vrbici pod pláží, takže pochvala. Nelze již vyjádřit pochvalu samozřejmě SŽDC a ani žádné jiné státní organizaci, se kterou máme majetkové záležitosti. Vidíte, od roku 2007 došlo sice k snížení té částky, ale ještě to půjde na tolik orgánů, včetně vlády, že kdo ví, jak dlouho to bude trvat. A samozřejmě předtím nám ministerstvo dopravy dalo bunkr zdarma a teďka nám nedají zdarma pozemek, ale my s tím ještě potřebujeme jednat o některých dalších pozemcích v okolí a proto nemáme úplně jednotný názor na to, jestli ustoupit a říct dobře, tak to koupíme, anebo jestli ještě nějakým způsobem vydusit. Takže to nechám samozřejmě na každém zastupiteli. No a ten poslední, my nechceme povodí Odry nějakým způsobem škodit v tom, chceme se podílet na tom, aby ty pozemky byly vykoupeny a hráze mohly konečně se začít stavět. Poslední informace z povodí byla taková, že pokud se jim podaří vykoupit pozemky a pokud i ministerstvo zemědělství dá peníze, tak by se mohlo začít. A pokud ještě získají povolení ke kácení, tak by mohli začít stavět. Víte, jak to je s kácením? To tady máme občanská sdružení, která každé kácení odloží o rok, o dva. Probíhá 7 procesů, nebo 7 vlastníků ještě neprodalo. Jeden vyvlastňovací byl úspěšně dokončen, tady snad pomůžeme dalšímu. A jak to bude s penězi ministerstva zemědělství, tak to už je úplně neznámá. Takže samozřejmě povodeň byla v roce 2010, je 2020 a všechno se opakuje tak jako předtím ve Vrbici a nedej bože, aby přišla další voda a budeme si říkat, že co jsme kdo všechno pro to udělali. Takže to byl komentář k těmto třem bodům. Za sebe budu hlasovat pro všechny tři, ale nemáme na to jednotný názor. Hlásí se někdo do rozpravy? Potvrzení mých slov, prosím. Dobré odpoledne. Teraz se hlásím do rozpravy proto, abych požádal o hlasování samostatné o bodu 2. Se týká toho bodu, abych mohl teda v tom hlasování vyjádřit svůj protest proti postupu státní instituci. Já se teda zdržím. To znamená, že bych chtěl, abychom to neschválili, ale prostě mi vadí, že jedna státní instituce, ministerstvo obrany, nám věnuje bunkr darem. Nebo daraňským darem, prostě darem, když je to kulturní památka, včetně pozemku, a druhá státní instituce, Správa železnic, po nás chce nějaké peníze a ještě si klade 1000 podmínek, co nemůžeme na tomto pozemku dělat, kde prostě bunkr asi těžko někdo rozebere a nic tam nebude. Na druhé straně jsme přitom zjistili, že jsou tam další pozemky v okolí za tím parkovištěm, které taky vlastní Správa železnic a ředitelství silnic a dálnic, čili budeme pokračovat v nějakých těch jednáních. Tam naopak ty pozemky asi chceme, aby i ti naši kolegové, kteří se starají o ten bunkr, aby tam měli do budoucna zajištěný přístup a tak dále. Takže jenom se zdržím, abyste viděli, že vyjadřují protest proti tady postupu státních institucí, ale věřím, že to jinak schválíte samozřejmě. Protože to, vážím si samozřejmě toho úsilí majetkového odboru, kteří roky prostě bojovali o nějaké sjednocení těch vlastnických vztahů. Děkuju. Děkuji. Tak, nikdo další se nehlásí, teď vás jenom poprosím, aby nevyjadřoval protest moc zastupitelů, abychom to nezhatili. A samozřejmě vyhovím tomu přání, že budeme o bodu 2 hlasovat zvlášť, ano? Takže procedurálně teď budeme hlasovat o bodech 1 a 3 najednou, protože nikdo nepožadoval zvláštní hlasování. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku.
schváleno všemi hlasy, děkuji. A teď budeme hlasovat o koupi od SŽDC pod bodem 2. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Poprosím o sečtení. 17 pro, děkuji. Kdo je proti? Nikdo, kdo se zdržel hlasování? 4, děkuji. Na 5. Dobře, děkuji. Tak děkuji těm, co protestovali, a děkuji hlavně těm, kteří přes to, že sami by rádi protestovali, tak podpořili majetkový odbor. Tak můžeme tím přestoupit k dalšímu bodu, a to je materiál 17. Tak materiál 17 se týká záměru darování nemovitostí. Navrhujeme projednat záměr darování nemovitostí nacházejících se na ulici Slezská 164. Je to objekt bývalé domovinky z části zahrady, a to Moravskoslezskému kraji, pro účel přemístění administrativního zázemí domova jistoty z areálu bývalých kasáren na ulici Šunichalská a umístění sociálních služeb. V lednu 2020 proběhlo jednání s Moravskoslezským krajem o záměru darování nemovitosti, a to recipročně za budovu 365 na ulici Masarykova, bývalé učiliště, kterou město získalo darem a následně ji zrekonstruovalo pro účely sociálních služeb, mimo jiné. Objekt bývalé domovinky byl dříve využíván jako mateřská školka a poté centrem sociálních služeb. Byly zde umístěny například terapeutické dílny. S tím, že centrum sociálních služeb se do objektu na ulici Masarykova 365 přestěhovalo a budova domovinky od vlastně léta 2019 není využívána. Objekt jsme od léta 2019 nabízeli k prodeji, je to formou licitace. Kupní cena byla stanovena znaleckým posudkem na 3,6 milionu korun. Několik zájemců si nemovitost prohlédlo, ale licitace se žádný nezúčastnil. My vzhledem k tomu darovanému účelu, a to má být tedy přemístění administrativního zázemí a umístění sociálních služeb, navrhujeme převést na Moravskoslezský kraj jednak objekt samotný s tím, že tam bude tady i pozemek kolem toho objektu, a pak část parcely 687. Část této parcely, přibližně 520 metrů čtverečních, si chceme tedy ponechat ve vlastnictví města s tím, že Moravskoslezský kraj bude využívat formou nájemní smlouvy. Ten důvod je takový, že jsme jednak jednali se sousedními majiteli nemovitosti, zda by neměli zájem o prodej části té zahrady, vlastně zaplocené. Oni to tedy do budoucna nevyloučili, byť ten zájem teď nebyl. A dále tady si panuje nějaká obava o to, že by se ty sociální služby mohly rozšiřovat na tento pozemek s tím, že by se tam mohlo postavit nějaký další nový objekt do budoucna. Takže do darovací smlouvy navrhujeme stanovit dvě, respektive tři podmínky, a to jednak uzavření nájemní smlouvy na část pozemku 687, na snímku to je označeno pod písmenem B. Dále sjednání předkupního práva na dobu 10 let pro město Bohumín. A ještě novou podmínku, která není uvedena v materiálu, a to garance zachování účelu těch darovaných nemovitostí pro účel administrativy a sociálních služeb. Děkuji. A to bylo doporučení z komise. Ano. To doplnění toho usnesení, na radě jsme se s tím také ztotožnili. A možná jenom dodám, ten hlavní přínos je, když se tam přesune ředitelství, že získáme další 4, nebo v domově jistoty, která patří kraji, mohou získat další 4 místa pro seniory. A když my jsme od nich, od kraje, dostali darem budovu, kde máme dnes centrum sociálních služeb, zdálo se nám fér zase darem jim ten objekt nabídnout a nechtít po nich za to zaplatit. Tak, to je veškeré zdůvodnění a
otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se nehlásí, budeme tedy hlasovat o návrhu s tím, že ty tři podmínky, ty dvě podmínky původní budou doplněny ještě o tu třetí, proti které asi kraj nic nemá, protože za tím účelem to chtějí. Takže kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen. Děkuji, děkuji panu vedoucímu. A teď máme poslední bod a poprosím paní inženýrku Pálkovou za odbor správy domů přednesení návrhu na odpis pohledávek. Hezké odpoledne, vážené zastupitelky, zastupitelé, pane starosto. Za odbor správy domů předkládám návrh na schválení odpisu pohledávek spojených s užíváním bytového fondu. V bodě 1 se jedná o pohledávky pozemřelých v celkové výši 61 992 korun a k tomu poplatky z prodlení u těchto zemřelých v celkové výši 240 269 korun. V bodě 2 se potom jedná o nevymahatelné pohledávky u nájemců, kteří splnili zákonné podmínky pro oddlužení. Tyto pohledávky na službách spojené s užíváním bytu jsou v celkové výši 13 700 korun a 90 haléřů a k tomu pohledávky na poplatcích z prodlení ve výši 14 949 korun a 6 haléřů. Materiál byl projednán a doporučen finančním výborem. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám ji a nechám hlasovat o návrhu. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Návrh byl schválen. Děkuji. Blahopřeji. Tak, my jsme tím probrali veškeré písemné materiály, 1 až 18. Návrhová komise může pomalu pracovat na návrhu usnesení. A my jsme teď u bodu informace uvolněných členů zastupitelstva města. Takže prosím pana inženýra Macuru. Ještě jednou dobré odpoledne, jenom velmi krátce. Když tady byla řeč o místní akční skupině, tak jenom, že to neskončilo, ta je činnost místní akční skupiny a nečekáme na nové období. A zrovna dnes byla vyhlášena i čtvrtá výzva z programu rozvoje venkova, kde je dispozici 8,4 milionů korun, 2 miliony pro podnikatele v zemědělství, 2 miliony pro nezemědělské podnikatele a 4,4 milionů pro takové další služby v regionu, kde se mohou ucházet o dotace jak neziskové organizace, tak obce. Tak jenom tuto informaci podávám. Děkuji. Děkuji. Prosím, pan Brzel. Také vám přeji všem hezké odpoledne. Ode mě toho bude trošku víc. Asi bychom zhrnuli nejprve to období, které se týkalo té covidové pandemie, protože samozřejmě některých součástí našeho města se to dotklo hodně citelně. Víte, že jsme měli dlouho samozřejmě zavřené školy. My jsme toho využili ve školách a pustili jsme se do oprav, které v běžném období děláme až o prázdninách, ale chtěli jsme to období nějakým způsobem smysluplně využít, takže byla opravena střecha Domě dětí mládeže Fontána, byl opravený další část nebo další etapa sociálního zázemí na základní škole Československé armády za necelý milion korun. Byly pořízeny další rekuperační jednotky, tentokrát do základní školy ve Skřečoně, to byla také akce za těsně přes milion korun. Došlo k modernizaci zahrady a k opravě stavebních ploch, zapevněných ploch na mateřské škole na Pískách v Záblatí a zpevněné plochy jsme opravovali také ve stacionáři Salome Slezské diakonie. Poté, co bylo možné znovu otevřít školy, nejprve jsme tedy sáhli k tomu, že se otevíraly deváté třídy, tak jako v celé České republice. Ta naplněnost byla velmi dobrá, asi 72%, přišlo 99 žáků ze 138 deváťáků, což je velmi pěkné číslo. V zápětí se rozjeli také kroužky pod domem dětí a mládeže, tak abychom rodičům ulevili v tom jejich starání se o děti, protože to samozřejmě také neměli jednoduché. A také jsme apelovali na to, aby
se rozděl provoz prvních stupňů, protože cítili jsme, že potřebujeme, aby zase se rodiče vraceli do práce a děti se vzdělávali ve školách, takže při otevření prvních stupňů jsme měli radost, že 25. května tam zamířilo 55% našich dětí, byť to samozřejmě bylo postavené na dobrovolnosti. Nejvíce byly navštěvovány, nebo jsou navštěvovány malotřídky v Záblatí, ve Starém Bohumíně, tam jsme zhruba na 80% dětí. Velmi pěkné číslo se povedlo i na mateřských školách, kam se vrátilo 54% dětí a to číslo pomaličku i v průběhu měsíce června ještě bude stoupat, tak jak máme avizováno. No a samozřejmě dnešním dnem se rozdělá možná výuka i na druhém stupni pro 6. až 8. ročníky základních škol. Tam nám přišlo 38% žáků, nejvíce na základní škole Beneše, téměř 50%, taky velmi pěkné číslo. Probíhá také Univerzita třetího věku, která jako už tradičně patří mezi našimi seniory velice vyhledávanou aktivitou a byl zahájen letní semestr, ale zatím ten první ročník se nepotkává tam, kde by se potkával běžně, ale využíváme kinosál K3, kde dochází k přednáškám. Samozřejmě se také mateřské školy chystají na prázdninový provoz. Tam evidujeme, že školky využije zhruba 366 dětí, 62%, takže i tam je vidět, že rodiče budou potřebovat pomoci během prázdnin. Dům dětí a mládeže Fontána také zareagoval a hodlá posílit příměstské i pobytové tábory v Jablunkově, byť víme, že některé děti se odhlašovaly z důvodu toho, že mají doma třeba opravdu cílovou skupinu nebo skupinu, která je ohrožena. Žena stále, tak těch příměstských táborů budou 4+5 a pobytové v návsi 4+1, takže budeme tam mít poměrně hodně velkou kapacitu na to, aby jsme se dokázali zase o děti postarat. Pozvánky si možná nechám na závěr. Možná informace ještě k nezaměstnanosti. Tady je jednoznačně vidět, že oproti poslednímu lednu 2020, kdy porovnáváme podíl nezaměstnanosti na území města, ORP, okresu i v celé České republice, ta pandemie už vykonala své. V rámci Bohumína je to v porovnání k 31. lednu, teď k poslednímu květnu to bylo 6,5% podíl nezaměstnaných, což je 866 uchazečů, na konci ledna to bylo 4,9%, což znamená zhruba o 200 uchazečů méně, takže tady je vidět, že to procento stoupá, platí to i pro území ORP společně s Dolní Lutyní a Rychvaldem, kde byl podíl nezaměstnaných 4,5%, momentálně je 5,7%, stoupá tam to i v okrese Karviná z 6,9% na 7,8% a i v rámci České republiky ze 3,1% na 3,6%. Pravidelná a obvyklý dotaz, zubář, ten možná nechám panu doktoru Němečkovi, protože věříme tomu, že se nemocnici povede husarský kousek a že se brzy budeme moci dočkat převratné události, že pod nemocnicí bude fungovat v rámci polikliniky zubař. Nechceme to ale ještě zakřiknout, ale pevně věříme tomu, že od nového školního roku se Bohumíňáci zase budou mít o jednoho zubaře k dispozici na území města více. A co se týká také sledované záležitosti v nemocnici, kde nám skončili karvinští ortopedi, tak také věříme tomu, že od 1.7. se dvakrát v týdnu rozjede v dopoledních hodinách. Také o tom budeme informovat na komunikačních kanálech nemocnice i města, že by se rozjela také ortopedie v rámci naší bohumínské městské nemocnice, kterou zase bude zajišťovat druhý karvinský špitál, ale pevně věříme, že zase rozšíříme tu nabídku a portfolio služeb pro naše občany. Je super, že se to povedlo zařídit. Přesto si myslím, že úplně tu největší pochvalu bych tady chtěl vyseknout Centru sociálních služeb, protože v době té koronavirové pandemie právě největší díl té odpovědnosti dopadal na tuhle tu naši organizaci. Myslím si, že centrum to pod vedením paní ředitelky Petry Chalupové zvládlo naprosto na jedničku a nadstandardně. My jsme se tady pravidelně scházeli na těch našich dnech, kdy se tady sešli zástupci všech zainteresovaných organizací
a musím říct, že centrum odvádělo perfektní práci. Víte, že fungoval nějaký rouškovník, také rouškomat. Představte si, že v tom rouškomatu bohumíňáci za těch 50 korun, kdy je v obchodním centru Lidl, koupili 2200 roušek. Tento finanční příspěvek nebo díl bude určitě zlepšovat zase hospodaření té organizace. Myslím si, že všichni, kteří se tady starali jednak v době, kdy mohli být doma, tak v práci šili roušky, protože nemohli pracovat v dílnách. Starali se v rámci pečovatelské služby o naše potřebné a zejména pak v naší Cesmíně, ve Starém Bohumíně, kde opravdu ten režim byl hodně náročný, aby se nám tam nestalo, že by se nám tam zavedl koronavirus, tak i děvčata navrhovala dokonce, že by tam chtěla nocovat. Nakonec jsme k tomu nepřistoupili, protože přece jenom ten virus tady bude zůstat mezi náma i dále, takže nakonec se řešily se jiné způsoby, povedlo se zatím klepu to na dřevo zachránit nebo uchránit Cesmínu od toho, že by se nám tam nějaký výskyt objevil, ale opravdu klobouk dolů před všemi těmito zaměstnanci, kteří se starají o potřebné a byli k dispozici, aby to v Bohumíně fungovalo. A možná jenom takový signál toho, že se zase to město staví na nohy a začínají se konat i různé sportovní akce. Víte, že o víkendu se tady hráli tady hokejové osobnosti v Záblatí, fotbal. Myslím si, že těch fotbalových lahůdek nás teď čeká víc. Já bych pozval všechny na takový, jak tomu říkáme, bitvu o Bohumín. 20. června se fotbalisté Bosporu utkají se Slovanem v Záblatí a určitě to bude atraktivní, zajímavý zápas, jen doufáme, že už nám rozvolně opatření a bude nás tam moci být více než 100. Takže 20. června od 16 hodin a dnes aktuálně zpráva 27. července, což je v polovině prázdnin, se v pondělí na hřišti Bosporu představí úřadující mistři České republiky v hokeji HC Oceláři Třinec, kteří tam budou hrát fotbal s Bosporem. Bude takový exibiční zápas také pro potěšení bohumíňáků, kteří si toho fotbalu moc neužili. Kromě toho se 13. června v sobotu koná ocelářský triatlon ve Vrbici. Alma Mater zahajuje svou Dream Tour, spousta akcí se už také chystá v kíně, které začíná promítat 27. června, vždycky čtvrtek, pátek, sobota, neděle, letní kino bude sloužit zase občanům, takže věříme tomu, že bohumíňáci budou chodit i na sportovní, kulturní, společenské akce a že těch opatření bude postupem času ubývat. A možná jenom poslední poznámka na vůbec města. Rada města to také schvalovala, je možno si prolistovat kroniku, kterou paní Anička Valtrová poprvé převzala s rukou pana Veselého, má za sebou velkou premiéru a určitě pokud jste zvědaví, tak si nenechte ujít i tuto pozvánku na naše webové stránky města. Děkuji. Děkuju. Dovolte mi krátce se vrátit ještě k té záležitosti koronavirové krize. Já bych rád poděkoval všem, kteří se podíleli na tom řešení té situace, těm, kteří dobrovolně šíli roušky, ale nebo pomáhali jakýmkoliv způsobem, dávali i dary bohumínské nemocnici zejména a dalším organizacím a i firmám, protože ty v Bohumíně vyráběli o 106. Jediné jejich problémy byly, aby měli dostatek těch ochranných prostředků, aby jim nezavřeli pendlery a pustili jim je do práce, aby teď v posledním období nezavřeli Karvinou, protože i bohumínské firmy mají mnoho karvináků ve svých řadách, takže nějakým způsobem se s tím vypořádali. Paní Uchačová, co by tajemník krizového štábu vypracovala celkovou zprávu za celé to období, kde zhrnuje i ta celostátní opatření. Jakmile bude hotová, tak ji pošleme zase všem členům zastupitelstva, abyste ještě podrobněji věděli, co se kdy dělo a děje. Když shodou okolností, bohužel u nás v okrese je ta situace teď horší, než byla v době, kdy byla nejpřísnější opatření a i náš odbor dopravy je uzavřen, protože máme 4 nakažené z důvodu toho, že to bylo přeneseno asi od horníků. Aktuální stav dneska, a to je vám je taky taková situace, kdy nejdřív jsme dostávali jména, příjmení a bydliště všech, kteří v celém kraji byli nemocní a pak nám zakázali sdělovat i informace po obcích a vy jste dostávali tedy jenom za ORP.
tak aktuální stav, tedy součet Richvaldu, Dolní Lutyně a Bohumín, je takový, že u nás je aktuální stav 12-9, to znamená 12 bylo za celou dobu nakažených, 9 je uzdravených. Richvald je 8:1, což se nám zdá s panem starostou, starostkou z Richvaldu nemožné, protože to už je snad 2 měsíce a nikdo se tam jakoby neuzdravuje. A to někdy jsme zjistili, že je jenom otázka nepřenesení informací. A Lutyně 10/3, tam to narostlo v souvislosti teď s těmi horníky. Jenom srovnání, teda my, Bohumín 12:9, Orlova 56:12, Karvina 160:23, Český Těšín 50:20, Havířov ještě více, ale to není žádná naše zásluha, to je prostě osud, jaký je, a když jsou na Hornicku, více je tam, tak je to postihlo teďka více, tak jak ta krize tady u nás v kraji začínala hodně ve Frýdku, protože oni byli ti, kteří měli, jak jsou ty prázdniny po týdnech, nejvíc jich bylo tehdy v Itálii a nemohli za to. U nás platí tedy, že není 500 na ty akce, ale pořád 100, takže máme přísnější tady režim. Tak a teď už mimo koronavirovou krizi, oprava nádraží tady probíhá, dělá to SŽDC a bude to probíhat i v budově, kde je pošta, a pošta se maximálně snaží o to, aby posílila přepážky v těch jiných poštách a aby další dvě přepážky otevřela v nějakých náhradních prostorách, ať už to bude v našich nebo jiných, tak aby se to zvládlo, a my se snažíme vyplatit naše přeplatky dřív, než to nastane, aby se tam nenahrnulo tolik lidí, protože například loni 20 milionů hotovosti bylo vyplaceno v přeplatcích na poště. A my máme celkové přeplatky 30 milionů korun. Pak bych rád, protože jsem to nemohl udělat v dubnu, se tímto nepřímo rozloučil s kolegou, který tady v roce 1991 nastupoval, pan inženýr Vach, ukončil svoji práci u městské policie a odešel do zaslouženého odpočinku. A tím, co to dělali v minulosti, jak jsme tady na posledním jednání zastupitelstva dali kytku a zastupitelstvo poslední se nemohlo konat, tak myslím si, že si to za tu dlouhodobou práci zaslouží. Příští týden bude jednání, které tady má svolat SŽDC, to se teď jmenují jinak, s ministerstvem dopravy, Správa železnic jenom už, týkající se vysokorychlostní trati i za přítomnosti Dolní Lutyně. Pak v září budeme organizovat, pokud to situace umožní, ten pravidelný výjezd zastupitelů po zastupitelstvu, když se chceme podívat na to, co se v Bohumíně děje. Teď jsme to neorganizovali. A předposlední informace je, že teď mám tedy informaci poslední, že i pan premiér snad souhlasí již, poslední, který nesouhlasil ještě s tím, aby obce dostaly ty prostředky takto paušálně a ne nějakými dotačními tituly, kde by 50 obcí něco dostalo a 6200 nedostalo nic, tak uvidíme, jak to dopadne. A ta poslední informace asi ji přednese pan magister Mariška, protože má takový nápad a vždycky jsme to dělali, myslím si, že to stojí za to. A tím bych mu předal slovo a potom panu Němečkovi k té situaci v nemocnici. Děkuji, tak já mám toho víc tady na programu, tak začnu rychle. Sledoval jsem možná jako mnozí, jako jak dopadl Šumperk, nebo teda Uničov, Litovel, prostě tady o to Olomoucko, aktuálně povodně. My jsme jako ve městě, které má taky své zkušenosti, bohužel nebyly zkušenosti s povodňovou aktivitou tady. Byli jsme tady několikrát vytopení a vím, jako, že potom jako každá koruna je dobrá. Tak měl jsem nápad, protože je to jako velmi jako aktuální, tak to asi nestačíme už projednat na dnešním zastupitelstvu. Proto jsem ani nenavrhoval nějaké rozpočtové změny nebo něco takového, ale protože jsem tam zaregistroval, že tam v těch obcích došlo i k vyplavení hasičských zbrojnic, že i ti dobrovolní hasiči, kteří tam si pískli poplach a chtěli vyrazit, zachraňovat vlastní obec, tak už se mnohdy nedostali co svoji techniku ani z těch hasičských zbrojnic. Tak potom i tady po konzultaci s panem starostou bych navrhoval, aby tady ve spolupráci s našimi dobrovolnými hasiči a s těmi výjezdovými jednotkami, které máme, aby se tito spojili se svými kolegy na tom Litovelsku, Uničovsku, tam, kde jsem já teda zaregistroval, že tam byly jako katastrofální důsledky těch povodní.
A aby nám hasiči jako profesionálové navrhli potom, dejme tomu na zářivé zastupitelstvo, dali by těmto obcím a těmto dobrovolným hasičům pomohla finanční pomoc nebo materiální pomoc, nebo co bychom mohli pomoci. Já vím, že tady město, schválili jsme tady jako rozpočtové škrty za 67 milionů korun, nicméně jako pořád si ještě myslím, že nějaké stovky tisíc jsme schopni pro ty obce uvolnit. Jsou to maličké obce, nemají ani desetinové rozpočty jako našeho města, tak bych teda prosil kolegy zastupitele a případně tady hasiče dobrovolné, kteří tady nás poslouchají, tak aby se spojili s těmito kolegy z těch postižených oblastí a aby nám poradili, jak nejlépe těmto obcím pomoct, protože aspoň za sebe cítím takovou povinnost, že když jsme teďka byli uchráněni nějaké záplavy, tak aby jsme deklarovali to, že jsme ochotni pomáct těm, kteří to teďka budou potřebovat. To je jedna věc. Druhá věc, využil bych příležitosti, že mám mikrofon, tak bych informoval kolegy zastupitele o činnosti kontrolního výboru. Sešli jsme se, měli jsme také jako plánováno jednání v dubnu, to se taky z důvodu koronavirové nekonalo, takže jsme se sešli v minulém týdnu. Projednávali jsme mimo jiné jako kontrolní zprávy týkající se dodržování a vyřizování petic a stížností v roce 2020. Pro informaci zatím bylo za leden až květen doputovalo 15 stížností či petic. Převážně to bylo na hlučné chování nájemníků, nevhodné chování nájemníků, neoprávněné podezření z neoprávněného užívání bytu a tak dále. Z těchto 15 stížností či petic, když bylo 13 vyřešeno, dvě jsou stále ještě v řešení. Jedna ze stížností byla taky na nějaké nevhodné chování jako lékařského personálu v rámci Bohumínské nemocnice. Tam mám informaci, že tato stížnost byla postoupena řediteli Bohumínské městské nemocnice, tak jestli už by mohl nás o tom výsledku tady informovat. Ostatní věci, které byly zkontrolovány, co se týče těch stížností, tak byly zhruba v polovině důvodné, v druhé polovině se ukázaly, ty stížnosti byly nedůvodné, byly přehnané. A to je teda jako k té zprávě. Jo, a pak ještě jsme projednávali vlastně kontrolu, jak se přidělují peníze na dotace na sport a kulturu. Tam to provedli kolegové, tuto kontrolu, a bylo tam jenom doporučeno, aby se ty spolky, které dostávají tu dotaci, nebo ty organizace, které potom to vyúčtovávají, aby věnovali větší péči fakturaci a rozdělování těch nákladů, protože nestačí jedna souhrnná faktura, že akce tehdy a tehdy, tak ale aby to bylo více vypoložkováno, protože jsou výdaje, které my tady neuznáváme a nepatří do těch dotačních prostředků nebo na výplatu z dotačních prostředků, tak ať je tam jasné, co jsou takové ty způsobilé a nespůsobilé výdaje. Tolik za kontrolní výbor a teda poslední bod, který se mě tady týká, tak jsou věci, na které jsem se chtěl zeptat, protože jeden z důsledků té koronavirové krize bylo také to, že neprobíhaly licitace městských bytů, tak chtěl jsem se zeptat, jaká je teďka aktuální situace, co se týče našeho bytového fondu. Mám tím na mysli, kolik máme volných bytů, zdali jako tady to, co nám v médiích prezentovali, že spousta lidí asi nebude mít na placení nájmu, tak zdali se to projevilo tady nějakým zvýšeným počtem žádostí o splátkové kalendáře nebo o prominutí nájmu nebo prominutí poplatku z prodlení. Případně zdali je tady nějaká větší frekvence, že by lidé odevzdávali byty z důvodu, že nemají na zaplacení nájmu. Jak je to teda s nebytovými prostory? A tady vztah města jako pronajímatele vůči nájemcům těchto nebytových prostor. Že tady tyto ekonomické věci, o těch jsme se tady jako nebavili v rámci dopadu té koronavirové krize, tak bych poprosil tady o informaci, jak město z titulu pronajímatele těchto bytových nebo nebytových prostor to teďka aktuálně cítím. Chtěl jsem se potom zeptat také na licitace bytu, protože vím, že licitace už proběhly, tak zdali naopak jako ten zájem i v této krizové době je tady o nové byty, doufám, že ano. A poslední věc, spíš takový dotaz nebo připomínku, týká se to Vrbice a to bych poprosil kolegu
který má na starosti tady naši webovou prezentaci. Obrátili se na mě občané z Vrbice, kteří si začali stěžovat, že tady na tom vyústění té cyklostezky na ulici Ostravsko ve Vrbici se tam rozmáhá takové divoké parkování. Je to naprosto nepřehledné, co se týče jako tam průjezdu tím úsekem, kdyby tam jako potřebovala projet sanitka, nebo kdyby tam, a protože jsou tam jako hodně dětí, které tam jezdí na tu inline stezku, tak určitě to není vhodné, aby tam takhle se parkovalo na trávě bezprostřední blízkosti té komunikace. Nejsou tam dodržené ani tady rozhledové trouhelníky. Tak mám dotaz, zdali bude třeba to tam osadit nějakou dopravní značkou, že tam je zákaz stání nebo zákaz parkování, nebo to nějakými kameny nebo nějakým nechci tam dávat nějaké svodidla nebo navrhovat nějaká svodidla zabrany, ale prostě nějakou, já nevím, terénní úpravou nebo něčím takovým zabránit, protože pro některé lidi jako evidentně, pokud tam není zákazová značka, tak jako no a co, tak budu parkovat na trávě, no a co, že tam zabráním ve výhledu. Možná by tam stalo za to také třeba umístit tam nějakou buď informační značku nebo aspoň nějaký poutač, že tady těchto a nevím, 10-15 aut, kteří tam takhle seřepě parkují, by se určitě vešlo na tu odstavnou plochu vedle té restaurace Zvon. Jo, nevím, jestli tady to jsou přespolní, nebo si předpokládám, že takhle Bohumíňáci tam jako nedojedou, aby tam jako se sedli, vystoupili z auta a vytáhli si z auta kolo a projeli se kolem Vrbické štěrkovny. Předpokládám, že toto jsou možná Ostraváci, nebo možná ještě zdaleka. Možná, že neví, že tam je to parkoviště za restaurací Zvon, ale pokud jeli z Ostravy, tak určitě si všimli, že minulý parkoviště ve Vrbici, které je jako na začátku města, takže toto parkování bych teda poprosil, aby teda i zvýšeným dohledem městské policie bylo jako tady zrušeno nebo tady podstatně omezeno. Děkuju. Děkuju. Těm povodním, my jsme v roce 1997 při té drastické povodní obdrželi spoustu darů. A pak při následné povodní v roce 2002, tak jsme i my zase naopak dary vybraným obcím dali. V roce 2010 jsme my opět obdrželi dary a potom při nějaké jako bleskové povodní tady taky na Olomoucku jsme zase některým obcím dali. Takže myslím si, že to, abychom v desítkách tisíc korun vybrali někoho a v září navrhli, že náš rozpočet určitě unese, tak jsme se dohodli, že to zkusíme pozjišťovat, kde má kdo jaké škody, kde můžeme pomoct a v září bychom navrhli. Ta parkování ve Vrbici, podobně ta situace je i při vjezdu do bývalé štěrkovny v Pudlově. Jsou to, myslím si, z části ti, kteří tam zaparkují a pak třeba na kolečkových bruslích a tak dále jezdí. A z části samozřejmě rybáři, kterým jsme znemožnili, aby jeli až k vodě po dohodě s rybářským svazem a s myslivci, protože rušili zase jinou zvěř. A ano, je to problém, který tam vzniká. My jsme záměrně tu značku dali o kousek dál než při vjezdu, protože jsme si řekli, každé místo dobré, pár místa může parkovat, protože nám předtím parkovali u té DPSky naproti, no ale je vidět, že se to zvrhlo a už stojí i na zelené ploše, takže ano, budeme se tím zabývat. Máme kromě u Zvonu, kde ale oni by už museli jít nějakým způsobem pěšky přes hrad, kde jsme udělali schůdky, tak je ještě velké parkoviště na vjezdu od Ostravy a tam asi bychom je měli směřovat. Jestli my vybudujeme posledně ty pontony a ta plocha bude ve Vrbici atraktivní pro v létě, tak bude podobný problém jako na Kališoku a samozřejmě naším záměrem je, aby ti lidé těch 300-400 metrů ušli a aby parkovali na tom velkém parkovišti. Takže ano, s tím problémem souhlasím, že tady je, nemáme asi rychlé řešení. A k těm bytům, nebytovým prostorům poprosím pana Bruzla, aby aktuální situaci řekl. Já děkuji za tu otázku. Co se týká nebytových prostor, tak hned v tom prvním kroku, kdy došlo k uzavření některých provozoven, tak jsme i my sáhli k tomu, že jsme analyzovali, které provozovny a které, nebo kteří nájemci nebytových prostor nemohli užívat tyto prostory v podobu nouzového stavu, takže jsme sáhli k odpuštění nájmů ve výši dvou měsíčních plateb. Většina těch nájemců platí čtvrtletně, takže to znamenalo, že platili pouze část toho nájmu za
za danou dobu. Týkalo se to také, že jsme od nich nevybírali zálohy na služby, protože samozřejmě věříme tomu, nebo myslíme si, že když došlo k uzavření těch provozoven, tak ty služby tam byly v minimální míře čerpány. Takže to bylo vůči těm, kteří byli uzavřeni. Měli jsme tady na radě města, jsme se zabývali asi dvěmi žádostmi na o snížení nájmu nebo jednou žádosti snížení nájmu u drogerie, která tady fungovala v Bohumíně. Tam jsme k tomu nepřikročili. Rada města se shodla, že nájem odpouštět nebude. Byla to drogerie, která měla celou dobu otevřenou a myslím si, že zrovna v této oblasti to nebyla ta, která by byla nejpostiženější během té pandemie. Co se týká licitací, tak samozřejmě licitace neprobíhaly, tím pádem se zvýšil počet bytů, které BM Service během krize obstarával a dával dohromady pro to, aby mohly být licitovány. Samozřejmě i tam byly nějaké výpadky, co se týká pracovníků, ale zhruba na začátku teď měsíce jsme měli připraveno asi 80 bytů, které byly nachystány k licitacím. Vytvořili se zase seznamy, protože je tam třeba projít tou prohlídkou a podobně. Taky i tam jsme museli trošku dbát na to, abychom dodržovali nařízení vlády, aby se tam nepohybovali skupiny lidí po schodech, protože jsme vnímali, že ten zájem může být velký, ti lidé se hodně ozývali. Musím říct, že to bylo okamžitě znát na prvních licitacích, tam se nám to vyšplhalo od 8 do 13 účastníků na jednotlivých licitacích a ty částky zase vysoko překračovaly 100 korun za metr čtvereční, úplně stejně, jako to bylo před tím začátkem té krize. Musím říct, že když jsme v té další o týden později licitovali znovu další byty, tentokrát spíše menší, tak ten zájem až takový nebyl a už se to pohybovalo v rozumné míře, ale zase i další týden je vidět, že lidé chtějí byty opravené, nové a vnímáme to, že je větší zájem o ty byty větší než menší. Vzhledem k tomu, že mi prochází rukou i uzavřené nájemní smlouvy potom, tak musím s velkou radostí konstatovat, že sem přichází a vyhrávají licitace lidé i z jiných měst a těší mě to, že to jsou mladí lidé. A to si myslím, že je dobrý signál toho, že i nějaká taková ta propagace, která na ty byty probíhala, tak asi má své opodstatnění, ale zároveň mě taky těší, že i o ty menší byty takový zájem třeba nebyl. Měli jsme tady licitace, kde byli jeden nebo dva zájemci, a což zase dokládá to, že kdo opravdu je v kritické situaci v nouzi, tak pořád, pokud chodí na licitace, tak se k tomu bytu propracuje. Chce to schodit, zkoušet štěstí. Co se týká nějakých těch navyšování zatím těch dluhů, tam se možná chviličku projevilo to, že i my jsme fungovali během krize v omezeném režimu a nebylo tady úřad byl uzavřen, docela dost lidí pořád platí nájemné na pokladně, tam jsme i chvilku nebrali peníze v hotovosti, protože banky zase nechtěli přebírat, takže jsme tam se dostali do určitých problémů a byli lidé ze všech stran ubezpečování v médiích, že nemusí s tím pospíchat s tím placením nájemného, takže věříme tomu, jsou to částky v řádech desítek tisíc korun, které tam byly v ta anomálie vůči tomu obvyklému stavu během normálního roku, takže zatím neevidujeme, že by se něco dělo. Nejsou žádné žádosti ani nějak způsobené, zatím jsme ani na bytové komisi se nezabývali tím, že by někdo žádal jakékoliv posuny, odklady nájmu, rozdělení kvůli pandemii. Zatím spíše máme obavu, jestli to ještě na ty naše občany nedolehne později. Doufejme, že ne a že to všechno proběhne hladce. Ale samozřejmě musím říct, že ani mě osobně těch 155 korun, co lidé jsou ochotni za byty, budou mě dávat netěší. Byť to samozřejmě jsou peníze, které jsou potom pro naše využití zase na opravy, investice a správu bytového fondu, ale cítíme, že ta reálná cena asi je někde asi možná níž, ale je vidět, že zájem o byty je, což asi dobrá zpráva. Ale budeme to samozřejmě sledovat. Děkuju. Já jenom doplním, že samozřejmě strašně negativně je to, když se řekne, nemusíte platit nájem, nikdo vám nemůže dát výpověď, protože to vede k tomu, že ti lidé nepřijdou na úřad práce chtít příspěvek na bydlení. Protože tady stát má nástroje, když se někdo dostane do potíží, tak má nárok na příspěvek na bydlení a nemusí se do žádných potíží dostat a nemusí to dopadnout na vlastníka bytového fondu. Takže tam budeme směřovat my veškeré poradenské úsilí, aby
ti lidé, co se dostanou do potíží, tak aby je vyřešili. A pokud se týče těch nebytových prostor, tam máme akorát jedno dilema, jak postupovat dál, protože vláda řekla, neřekla, že těch 50% dá tomu, komu odpustí vlastník třetinu, ale to se nedotáhlo zatím do konce a teď nevíme, abychom nebyli v nějakém rozporu potom s tím řešení. My jsme teda určitě třetinu dali, jo? Protože tím, že jsme dali 2měsíční nájemné, tak to třetina určitě je. Ale když dá někdo víc než třetinu, znamená to, že pak už nebudou mít nárok na těch 50%. Tam se ještě prolíná, že ta krize byla, nebo ta nouzový stav bylo 12. března. Vláda mluví o tom, že druhé čtvrtletí zaplatí, takže nevíme, jak to bude, ale chceme samozřejmě, aby ti naši nájemci tady přežili a aby zůstali a dlouhodobě fungovali. Koneckonců mezi našimi nájemci je spousta našich vlastních organizací, kterých se to týká. Jo? Zejména Bospor, tedy AK3. Tak, stačí takovéto odpovědi v tuto chvíli? Děkuju, pan Němeček se hlásil. Myslím, to funguje. Dobrý den, dámy a pánové, využiju téhle příležitosti a dám nějakou stručnou informaci k nemocnici. Jsme dneska vzali na vědomí výroční zprávu nemocnice, tím už máme definitivně černé na bílém potvrzeno, že ten loňský rok jsme skončili s mírným ziskem. Si myslím, že je to docela přelomová záležitost. Daří se nám naplňovat tu strategii, kterou jsme tady představovali. Bylo to dáno především větším růstem výnosu a tím pádem větším vykázaným objemem péče od zdravotních pojišťoven, jak v následné péči, v akutní péči, v ambulancích. Gro těch vydělaných prostředků jsme dali na posílení mzdových fondů, protože tady jsme měli i vůči okolním nemocnicím velký handicap a kvalitní personál je dneska to, co rozhoduje o přežití těch nemocnic v nějakém dlouhodobém horizontu. Vypořádali jsme se i s poměrně napjatou situací v oblasti cash flow. Tady chci ještě jednou poděkovat městu za tu návratnou finanční výpomoc, která nám to těžší období pomohla překonat. A jsem také rád, že jsme v tom loňském roce naplňovali některé významné rozvojové záměry, ať myslíme trošku na budoucnost, nejenom na to, co je teď. Podařilo se realizovat investici CT, což si myslím, že je věc, o které snili, řekl bych, generace bohumínských lékařů. Podařilo se to i nasmluvat, tady některým zvláště patří poděkování za pomoc. A jsem moc rád, že jsme i tady začali vést debatu o nějaké dlouhodobé koncepci rozvoje areálu Bohumínské městské nemocnice, ať to byl ten nový pavilon ambulantní péče, nebo to byla otázka tepelného hospodaření, které se i teď posunulo někam dopředu, takže si myslím, že je fajn tyhle věci plánovat. Teď mi dovolte jenom shrnout to období od začátku roku plus potom ta covidová krize. Já to zaklepu, zatím si myslím, že jsme si vedli lépe, než jsem čekal, když to všechno začalo, protože je vidět, že i na začátku toho roku jsme měli poměrně razantní nástup v té péči, takže i to, že potom někdy od té půlky března, od dubna už pak natvrdo jsme prostě zavřeli spoustu věcí, tak ty výsledky, já jsem přednedávnem na dozorčí radě prezentoval výsledky za 1-4 z hlediska objemu péče, my už teď jsme měli výsledky za 1-5, kde se to poměrně výrazně zvedlo a bych skoro řekl, že i kdyby ta úhradová vyhláška, která se teď bude měnit a bude v podstatě těm nemocnicím umožňovat dostat stejné peníze za výrazně méně péče, takže bychom to skoro dohonili i asi tak, protože vypadá to velmi hezky. Za to 1-4 byl ekonomický výsledek minus 1 milion korun, takže já si myslím, že se držíme velmi pěkně a teď tedy, jestli se všechno naplní a není důvod, aby tomu tak nebylo, a tak dostaneme nějaký výrazný polštář a já jsem velký optimista v tom, že ten rok skončíme zase s kladným hospodařením, což si myslím, že je moc dobře. Chtěl bych tady jednu věc zmínit a za jednu věc moc poděkovat, to jsou ty dary firem, občanů a dalších, především tedy bohumínských, v čele s Bonatransem, s ŽDB drátovnami i s menšími firmami, s jednotlivci i členům zastupitelstva, kteří darovali. Chci poděkovat, my jsme to věnovali na nákup dvou nových, řekl bych,
velmi kvalitních ventilátorů pro Bohumínskou nemocnici. Jednak to zvýšilo v době toho rizika, co se bude vlastně dít, kapacitu možného počtu ventilovaných pacientů, a jednak ty přístroje, které teď máme, tak už měly to nejlepší za sebou, když to takto řeknu, a my ty přístroje určitě použijeme i v běžném provozu, ale velmi nás potěšilo to, že opravdu spousta Bohumíňáků nám nemocnici myslelo a pomohlo nám, a myslím si, že to byl i dobrý signál dovnitř. Tak jak asi informoval TIK, tak nadále funguje odběrové místo v areálu nemocnice. Chtěli bychom ten jeho provoz zajistit co jak nejdéle, protože si myslím, že je fajn, když je dostupné to odběrové místo, jak tedy pro ty odběry indikované lékařem, tak pro samopláce, protože ta omezení pořád nějaká jsou. A já věřím, že samozřejmě ekonomická situace doléhá na všechny, na město. Já věřím, že ty rozvojové záměry, které máme, možná nám zpomalí ta krize covidová, ale že se jich nevzdáme, protože si myslím, že je to cesta správným směrem. To, co tady řekl pan místostarosta Brůzel, já to ještě zaklepu a nebudu říkat jméno zubaře, dokud nebudeme mít podepsanou pracovní smlouvu, to by mělo být ještě tento měsíc, ale už si byl prohlédnout prostory ambulance a všeho, a opravdu to vypadá tak, že od 1. září začneme poskytovat tedy naplno novou zubařskou ambulanci. Souvisí to i s tím pavilonem ambulance, protože ten problém s lékaři a jejich dostupností se bude zhoršovat. Jako tady nic nenasvědčuje tomu, že by to mělo být lepší, a myslím si, že pokud budeme mít připravené prostory, pokud budeme mít projekty, které budou i pro ty lékaře zajímavé, tak do toho Bohumína se nám budou lépe zhánět. Ještě jednu věc bych tady chtěl zmínit, to tady říkal pan magistr Mariška o těch stížnostech. Já tedy nevím, která procházela kontrolním výborem, protože jich chodí více. Musím bohužel říct, že většinou oprávněné z hlediska chování k pacientům, takže to věřím, že také bude souviset s tím, jak budeme zkvalitňovat personál, že tady s tímhle budeme úspěšně bojovat. Nicméně setkáváme se občas i s velmi agresivními stížnostmi a podobně, kdy to úplně není jednoduché vždy s těmi lidmi vyjít, ale halt pracujeme s lidmi a je to o tom, že jako profesionálové bychom měli být schopni tohle zvládnout a nějakým způsobem vyřešit. Takže já věřím, že budeme i takto pokračovat nadále, udržíme to, co teď máme, a budeme realizovat rozvojové projekty tak, abychom tu nemocnici posouvali někam dál a řekněme přibližovali si naplnění té naše vize. A všem chci poděkovat za pomoc, protože ať se týče rady, zastupitelstva, jednotlivců, vždycky nacházíme pomocnou ruku, vstřícnost, a moc za to děkuji. Děkuji. Jsme pořád v bodu připomínky členů zastupitelstva města. Paní Smíková. Si mi svítí světýlko. Mačkám. Svítí. Komise kultury jako každý rok připravuje nějaké projekty a jste si se všimli, že i tady v Bohumíně na městském úřadě kolikrát jdete a zhlédnete nové fotografie z různých událostí města, takže i já vás letos, nebo tentokrát i dnes chci přímo pozvat na prohlídku kolem finančního odboru. Je několik, které je tam 12, myslím, že je 12 těch fotokoláží, kde můžete zhlédnout výběr od autora pana Jiřího Spáčila, 790 let vzpomínka na Vrbice a Záblatí, a je to ta chodba, kterou teda můžete kolem projít. A pak tento týden ve středu proběhne vernisáž v K3 ve foaje fotoklubu Bohumín, takže i kultura v Bohumíně nastartovala, takže máte kam zajít a trochu potěšit ducha. Děkuju. Děkuju za informaci. Nikoho dalšího nevidím. Pan Bannert, prosím. No, když se tu mluví o komisích, tak bych chtěl taky něco říct o mé komisi, nebo naše komisi občanských záležitostí. Bohužel nás se to dotklo velice. Jedině vítáme občanky, tam jsme to museli vyeliminovat. Navštěvujeme důchodce od 80. nahoru, taky jsme to přestali, ale to neznamená přání od starosty. Dostávali i s dopisem, že si má buď rodiny příslušník nebo někdo ten balíček, který nosíme k těm lidem, vyzvednout. Tak to pokračuje, je to v pořádku. Chodí tu i devadesátníci si proto, tak to,
to je krásné, že to tak probíhá. No, chci tím říct, že zahájíme jako naši komisi, chci svolat, a mám to i na papíře už obeslané, 17.6. tu komisi chci znova svolat a právě doručování těch balíčků. Nechceme navštěvovat uvnitř ty dědečky a babičky, ale aspoň k tomu prahu jim ten balíček přinést. Jako dovnitř nechceme, i když oni to vyžadují, jako ty jubilanty to vyžadují a tak dále. Nastal ten koronavirus, nás už vlastně chytil při předávání odměn dárcům krve, tam jsme vlastně už to nedělali slavnostně, ale jenom předáním takovým způsobem, což mě trochu mrzí. Mám na tuto komisi, no chci poprosit ty moje lidi, kteří tam jsou, já jsem s nimi sice ve spojení telefonicky a tak dále, a jestli budou přistoupit na to, roznášet to dál, jako až po ten prach, to je jedna věc. Máme už naplánované i vítání občánku, teď jsme vlastně obeslali 50 jako rodičů s dětmi, no a jestli chtějí za těch podmínek, které vlastně teď jsou, to vítání, tak z těch 50 máme odezvu 7 jako těch rodičů s dětmi, že by přišli, no a tam právě, no, je to taková dokolebky, ne? To by se musel po každém dítěti, jako, no zkrátka, no uvidíme, no, jestli těch 7 bude na tom bazírovat, tak je pozvem, uděláme. Máme i další termíny už nasmlouvané. Já myslím, že se to, už co nevím, musí spravit a znova začneme pracovat. A dále ještě bych řekl, že jak si se dívají ty sedmdesátníci, každý rok zveme sedmdesátníky do kina a tak dále. Máme to letos naplánované na 6.10. jako a já myslím, že v té době už to kino bude uvolněné natolik, že se tam sejdeme jako takové. No a ještě chci říct jméno, máme objednaného vlastně zpěváka, Nováka, jako z Přerova, no jsem zvědavý, jestli nám to vyjde, no, nebudu zdržovat dál. Díky. Děkuji, držme si palce, no a svatby v rouškách, to je nezapomenutelný zážitek pro všechny. Nezestárnem pod těma rouškama na těch fotografiích. Tak teď se skutečně nikdo další nehlásí, takže uzavírám tento bod a poprosím návrhovou komisi o shrnutí usnesení. Dobrý den, vážené zastupitelstvo, pane starosto, dámy, pánové. Zastupitelstvo města Bohumína po projednání všech návrhů na usnesení rozhodl následovně. Materiál 1 a 2 schvaluje, materiál 3 bere na vědomí, materiál číslo 4 schvaluje, materiál 5 a 6 bere na vědomí, materiálech 7, 8 a 9 rozhodlo, materiál číslo 10 schvaluje, taktéž schvaluje materiál číslo 11, 12, v materiálech 13 a 14 taktéž 15 rozhodlo. V materiálu číslo 16 o výkupu pozemku v bodě 1 a 3 rozhodlo jednohlasně, v bodě 2 rozhodlo 17 hlasy pro a 5 se zdrželo hlasování a v poslední bodě materiálu číslo 18 zastupitelstvo města rozhodlo. Ano, děkuji. Má někdo připomínky k tomuto shrnutí? Myslím si, že to bylo přesné. Snad jen připomenu, že u materiálu 15 pro jej pozemku ten jeden bod nebyl hlasován, protože stáhli žádost, to jenom pro dopřesnění. Takže tím pádem, tak jak to návrhová komise shrnula, tak to platí. A tím jsme vyčerpali veškerý program, tak já přiznám se, že jsme se už těšili na to setkání po 4 měsících. Jsem rád, že jsme se všichni mohli sejít ve zdraví a držme si a našemu městu palce, abychom to zvládli tak i do budoucna. Já věřím, že to překonáme. Děkuju, pěkné prožití prázdnin v Česku, pravděpodobně více než jindy a v září se těším, že se nám podaří zorganizovat výšku po městě. A radní poprosím, aby se sešli na jednání rady. Ano? Děkuji.